particular case, I must admit that I don't understand anything at all. Ah, you see, but you do not observe, Watson. There lies the difference. Adventura Odkaz Sherlocka Holmesa patřila na Gamescomu k těm nejvíc propagovaným. Nejenže se jako jedna z mála dostala i na počítače ve veřejně dostupných halách, kde si ji mohli návštěvníci sami osahat, ale dočkala se také veřejné prezentace na společném stánku firem Deep Silver a Focus Home Interactive, při níž spíše skromnější skupince zájemců představila usměvavá a decentně ostýchavá Olga Ryšková z ukrajinského týmu Frogwares. S Olgou jsme se následně sešli také soukromně v business centru, aby nám nejnovějšího Sherlocka osobně přiblížila, protože alespoň podle jejího tvrzení se jedná o ten nejambicióznější projekt, na jakém kdy ve Frogwares pracovali. It is no longer the PC game. Odkaz Sherlocka Holmesa už není jen čistě PC hra. Vyvíjíme ji současně pro PC, PlayStation 3 a Xbox 360. So with the previous one with the Jack the Ripper. Předešlý díl Sherlock Holmes versus Jack Rozparováč byl původně jen pro PC a teprve pak jsme ji portovali na Xbox. Tentokrát je ale hra šitá na míru konzolím, aniž bychom ovšem obětovali zážitek z PC verze. This time you do not have to be, you know, the hardcore. Podstatný rozdíl je v tom, že už nemusíte být hardcore hráči adventur nebo hardcore hráči obecně, abyste si Sherlocka užili. Hratelnost je jednodušší a otevřená širšímu hráčskému spektru. Ona otevřenost co nejširšímu hráčskému spektru platí i co se herního rozhraní týče. Tentokrát máte možnost hrát Sherlocka Holmesa v tradičním point and click rozhraní, které je typické pro takzvané 2,5D adventury. Kromě point and click jsou samozřejmě k dispozici pohledy z první a třetí osoby, takže si hráč může vybrat, co mu sedí nejlíp. K té asi největší změně oproti předchozím dílům této letos již desetileté série nicméně dochází v tom pro adventury nejpodstatnější, tedy v příběhu. Autoři se jej rozhodli uchopit z naprosto odlišného konce a do role štvance, jehož zločin je třeba odhalit, obsadili, světe div se, přímo hlavního hrdinu. V předchozích dílech jsme pokaždé vyšetřovali nějaký případ. Ať už to byl případ Jacka Rozparovače, případ stříbrné náušnice nebo tajemství mumie. Tentokrát ale vyšetřujeme samotného Sherlocka Holmesa, zkoumáme jeho temnou povahu a hledáme důvod, proč spáchal všechny ty příšerné věci, paděláním počínaje a chladnokrevnou vraždou končí. Je to tak. Sherlock Holmes se vydal na cestu, přičemž vše začalo zcela nevinně pátráním po záhadně zmizelém náhrdelníku markize Cunninghamského. Holmes náhrdelník objeví bleskově rychle, ale následně v novinách obviněn z toho, že markizi navrátil místo originálu padělek. This morning's newspaper. Holmes, have you read this article about you? Detektiv ku podivu nejeví zájem o to, aby se z nařčení očistil. A tak na sebe další špína nenechá dlouho čekat, což ovšem nenechává chladným Sherlockova přítele, doktora Watsona. Inspector, can you explain this slander? Has the necklace of the Samoas really been replaced by a fake? Dříve či později se proto oba nerozluční přátelé objeví v kanceláři autora těchto hanopisů, novináře Osmonda Farleyho, aby je měli možnost nepozorovaně prohledat. A právě tohle je scéna, na které nám Olga dokázala, že hratelnost se oproti předešlým dílům skutečně prakticky vůbec nezměnila. This ash comes from an ordinary, well-known brand of cigarettes. It is still warm. V první fázi je Holmesovým úkolem důkladně prohledat kancelář a odhalit i ty nejmenší stopy, které by mohly být pro další průběh vyšetřování důležité. A že těch stop v místnosti je, některé stačí stroze prozkoumat nebo sebrat, k jiným je potřeba přistupovat o fous sofistikovaněji. Vrátíme se k pracovnímu koutku novinářovy sekretářky,
kde vidíme, že na stole leží prázdný zápis. Nás zajímá, co bylo napsáno na stránce, kterou někdo ze zápisníků vytrhnul. K dispozici máme nepostrádatelnou lupu, cigaretový popel a štětec. Použijeme tedy starý trik a po pár tazích štětce je text vyrytý na stránce perfektně čitelný. Jakmile má Sherlock pokupě všechny indicie, pokusí se zrekonstruovat přesnou posloupnost událostí, které se v novinářově pracovně udály těsně předtím, než do ní s Watsonem vstoupili. A právě v tuhle chvíli se dostává ke slovu to, co dělá Sherlocka Holmesa jedinečný. Dedukční tabule, při níž vyplují na povrch úžasně intuitivní myšlenkové pochody nejen velkého detektiva, ale především pana scénáristy, který má celé tohle dobrodružství na svědomí. Funguje to následovně. Ke každé klíčové stopě máte na výběr z několika souvisejících událostí. Všechny jsou uvěřitelné a reálně možné, ale jen jedna je ta správná a je na hráči, aby ji identifikoval. Pojďme si tedy říct, co se v místnosti ve skutečnosti přihodilo. Novinář stál v rohu u kartotéky, když tu uviděl oknem přicházet Holmesa. Pospíchal zamknout dveře a přitom posunul židli. Pokud jsou vaše dedukce i posloupnost události správné, uvidíte to v levé části obrazovky. Budete tak vidět, že ve vyšetřování postupujete tím správným směrem. Z dalších objevených indicí víme, že host, co kouřil drahý doutník, seděl na této židli naproti novináře a že novinář schodil knihu z poličky, když chtěl spálit tenhle papírek. Tím je v podstatě sled událostí kompletní. Basically, this is what happened. Perfect. Na závěr prezentace si Olga nechala ještě jedno překvapení. Připomnělo mi skvělý Discord Noir, kde jsme v určitých segmentech hráli za čtyřnohého vlkodlaka a prozkoumávali lokace na základě pachových stop. Dovolte, abych vás seznámila s Tobin, nejlepším stopařem v Anglii. V tuhle chvíli je to právě on, kdo vede vyšetřování. On určuje, co Sherlock Holmes udělá. Toby umí chodit, umí běhat, umí otevírat dveře. Poprvé se Toby objevil v románu Znamení 4, což byla druhá kniha o Sherlocku Holmesovi z pera Sira Artura Conana Doyla, a naše hra se snaží vzdát tomuto dílu poctu. Snaží se být věrná holmesovskému kánonu. Toby, you have found his trail. Frogverse nicméně z této pro sérii unikátní vlastnosti nehodlají udělat standardní herní prvek, který by hráči předhazovali při každé možné příležitosti. Tobyho ve hře využíváme pouze jedinkrát. V určité fázi potřebujeme vystopovat jistého mladíka, takže dáme Tobymu přičichnout jeho oblečení a necháme ho vyčmuchat mladíku v úkryt. Vývojáři nás ovšem nechtějí pouze překvapovat novými herními prvky, ale také šokovat momenty v tentokrát hodně drsném scénáři. Tím nejsilnějším okamžikem, s nímž se Olga překvapivě vůbec netajila, je smrt samotného Sherlocka Holmesa. A nás samozřejmě napadlo, jestli tenhle moment neznamená konec pro celou herní sérii. Is this your last Sherlock Holmes game? Výmluvná odpověď, vidíte. S nejslavnějším detektivem světa se tedy podle všeho ještě v budoucnu setkáme. I když tentokrát pan Holmes svůj boj poprvé v historii prohraje. Sherlock Holmes zemře a tahle hra bude jeho odkazem. It is over. Why did it have to come to this, Holmes?